Dámy a pánové, dovolte, abych přivítal čerstvého zlatého slavíka Marka Ztraceného. Marku, gratuluju vám upřímně. Děkuju moc. Dám vám za to matonku. Ježiš, to jste hodnej. Že jste takhle úspěšně získal Sarketek, ale je to krásný. Není? Je to moc hezký, ano. Jakrát říkám, fanouci mi připravili krásný večer. Krásný večer. Který teda moc děkuju. Oni vás takhle odhlasovali, to je na tom to nejcennější. Nebo jste... rekordní počet hlasů jsem slyšel, že byl. Kupoval jste něco, dokupoval jste něco? Nevím, ale myslím, že moje maminka možná něco koupila. Ne, ale tak to je krásný. Já teda samozřejmě, ty český média sleduju většinou jenom v titulcích, mě to stačí. Já si často říkám, to bych nechtěl číst tohleto. Ale zachytil jsem, tam byl nějaký ohromný vzrušující element, že Marek Ztracený končí, nebo že po třetím koncertu v O2 aréně... Edenu. V Edenu teda pak už nebude a že nám vysvětlí, proč se to dělo, jako. Já sám vlastně moc nevím, popravdě, a byl jsem z toho vlastně překvapený trošku víc možná než ty fanoušci, protože já jsem jenom vyhlásil takový jako svůj životní koncert na stadionu a dopsal jsem k tomu, k celým tomu prohlášení takovou krátkou větu, že to bude na nějakou dobu náš poslední veřejný koncert. No bude, no. No. A pak jsem si sednul asi za hodinu ke zprávám, kde bylo něco o Rusku, pak o Ukrajině. A třetí zpráva byla, Marek Ztracený ukončil kariéru. A seděl jsem tam já, můj syn a moje partnerka. Tak byl jsem uprostřed, jak se na mě oba otočili. Jo, co to je? Já, no ne, neboj. A pak jsem asi za 20 minut dal do Google Marek Ztracený a na všech těch bulvárních plácích. A nejenom tam teda byl titulek, že jsem ukončil kariéru, no. Že poslední koncert bude v Edenu. Ne, to je katastrofa, ale... Říkal jsem si, že u mě je to vlastně trochu úsměvný, ale kdyby se takhle informovalo o důležitých věcech... To se také informuje, ještě hůř. V tom případě myslím, že se máme čeho bát. No to já se už bojím dávno. Nicméně teda já jsem byl jako naštvaný, i když jsem se rozhodl s tím vůbec nebojovat. No to já rozumím. Ale zároveň potom, když se ten první koncert na tom stadionu fotbalovým vyprodal za hodinu, jsem se přestal trochu zlobit. Ne, to chápu. To chápu, to je obdivuhodný. A druhá věc je, pak jsem zachytil další. Tak já samozřejmě neznal to, jak, tu genezi, jak to vzniklo, ale pak jsem zachytil další, kdy to vysvětlili, že to byl vlastně tah vašeho marketingového oddělení. Oni tu svou blbost svedou na vaši chytrost. Zajímavý. No ne, jakože to vlastně byla finta od vás, abyste to prodal. Jste měl tři ty koncerty, ne? Nakonec jsou tři, no. No, no tak oni to vysvětlili takhle. Že tou fintou, že končíte, jste o to líp prodal ty další. A mě i teď, doufám, že nebyl naštvaný, mě zastavil Leoš Mareš, někde jsme se potkali a říkal, ty seš marketingový genius. No, to je ono. A já jsem celou dobu přemýšlel, jestli umím říct, že to jako nebylo vymyšlený, že to je náhoda a že jsem to jako neprovedl tohleto, nebo ne, a mám se nechat plácat po zádech. Každopádně rád vysvětluju, že můj marketingový tým jsem já mezi 8. večer, kdy jde můj syn spát, a 9. kdy usnu u Netflixu. Takže opravdu úplně nemám velký tým takový. A ani na tom nemakáte. Moc na tom nemakám. No. Ne, ale tak ne, ono, když se nad tím zamyslíte, to je ta finta v tom, to byl náš kiks, ale uděláme z toho vlastně jeho trik. Dostávám co proto, ale jak říkám, nějak mi to nevadí. Ne, to vám nemůže vadit. Jako ne, to drobnost v rámci toho, jako co to způsobí. Pak teda zase jsem koukal, že to se vám taky moc nelíbilo, což chápu, že vás srovnávali s Gotem hned, že jo? Nebo tak nelíbilo je silný slovo, ale... Nesrovnávali, podkládali vám teda, že vlastně budete nový Got. Jako. No a to vlastně, tam jsem nikdy nemířil. A proč byste byl Got, když jste Ztracený? No právě, a tak přesně tak, to se hrozně rád to říkáte, protože vlastně každý mě takhle s tím Karlem srovnává, ale to jsem nikdy nechtěl. Nemám na to, jako nikdo v téhle republice ani na světě, protože Karel byl prostě jedinečný. Nikdo se o to nepokouší a tak nějak jako kdykoliv se někde mihnu nebo se stanu slavíkem, tak hned je to, ale na Gota nemá, to ne. Ne, ne a tak... pravda to je, ale každopádně
každopádně už jsem z toho trošku ztracený. No ale ono to má svůj dobový kontext taky, že jo. Vůbec cesta, kariéra Karla Gotta souvisí s nějakou epochou a historií a tak dále. Tak on to nikdo nemůže být. Karel Gott bude Karel Gott. Lidi rádi srovnávají, no. Jako mně se líbí to srovnání. No lidi, no tak hlavně novináři, no. A nebo novináři. Takže lidi ne, novináři, no. To je ten problém. Ale když pak jako srovnávají třeba přístup k těm fanouškům, nebo tu, jako jak já jsem hodně aktivní, mě to fakt jako baví, tak to zase to srovnání baví, protože ten Karel v tom byl asi trochu podobný, mám tak jako... To byl vzornej, no. Byl vzornej. No, uctivý k publiku, k fanouškům, no. No, tak to máme podobný, si myslím. A nebyl línej vůči ním, že jo. Někdy má umělec trošku, jako se mu nechce, nebo tak, jo. Ale on trpělivě podepisoval a všechno dělal. Zajímavý je, že kdykoliv třeba nechci něco udělat, nebo řeknu na něco ne, tak vždycky se mi stane, že se mi vrátí zpátky, no to Karel Gott by udělal. Jo. A to se mi děje teda furt. A teď někdo chtěl nahrát vzkaz na telefon, to je úplně nejběžnější zpráva na mém Instagramu. Prosím tě, nahraj video, někdo má narozeniny. Jo, Jaruně, že má narozeniny. Jaruně, tak jsem třeba neodepsal, protože to pak jako nejde. A přišel mi zpátky, to Karel Gott by určitě nahrál. Určitě nahrál, no. Já jsem až teď zjistil, že vy jste z Železný Rudy, že? Ano, jsem prosím, hrdý vás. Šumavák. No to buďte hrdý Šumavák, to je strašný město pro mě. Protože mě tam pohraničníci svítili do náha a vrátili zpátky z hraní. Jednou jste mi to vyprávěl, mám tu historku rád, ale to když přejete teďkon, tak se to bude... Ne, to vím, teď je to jiný. Ale to je hrozný, to bylo hrozný tenkrát. Ne, tak pro mě, když se řekne Železná Ruda, tak to bylo tou hraniční pásmou, že jo. Mm-hmm. To dneska není, dneska je to ohromně tam činorodý, nám je turistika, všechno, že jo. Kdo se to zvedlo, musím říct. Železná Ruda je hezký městečko. A je česko-německý, že jo? No, je to zajímavé, jak se to obrátilo v Německu, jak byla ta Bavorská Ruda, no. Tak ta už jako město duchů, ta naše tak jako pulzuje, Železná Ruda, je to tam hezký. Byly léta, kdy jsem se trochu, ne že styděl říct, ale moc jsem o tom nemluvil, že jsem ze Železné Rudy. No to byla ta doba, kdy mě tam svlíkali. To možná bylo ono. Se vám nedivím. Ale tam se teda svlíkalo víc lidí, protože my jsme měli i dost bordelů tenkrát v historii. No tak pozor, to byla. 2200 obyvatel, 24. Bordelů. Hmm? No to byla Dubí a ty vstupy do republiky. A pak jsem o tom čet studii, že to bylo jenom do Česka, to je zajímavý. Že do Polska to zdaleka nebylo tak. Mm-hmm. Jako taky tam postávali, ale že v Česku to je jako nebývalá intenzita. Dokonce to bylo tak, že i když jste jel třeba na Karlovy Vary, tak tam stáli nahý. Já si to pamatuju, že... U nás teda nahý nestáli, tam jenom vy. Ne, nahý. No, u vás byli v baráku, hele. Ale já jel do Varu a já myslel, že to je figurína. Já jsem si takhle zpět kdysi takovou tu figurínu policajta, že jsem myslel, že je pravej. Takovej jde na ona to. A teď jsem myslel, že tam stojí jako taková jako holka a koukám zblízka a ona byla pravá jako. A hned Kabelková tak, ale to je devadesátky. Ale tak to byly všechny vstupy ze západu, byly takhle obsazeny. A vy jste tam byl v té době, Brudě? No, já tam žiju do teďka. No ne, ale vy jste tam byli v tomhle bordel období. Byl, no. A vy jste měli kolik bordelů? 24. 24. A vy jste byl tam někdy mezi těma bordelama, jako jste tam bydlel? Já jsem bydlel na konci Železné Rudy a vždycky jsem šel do školy, tak jsem vlastně musel minout 7 ráno asi 4 nebo 5. Bordelů. A tam vždycky vypadávali ty přioplí Němci. A tak jako, a vlastně tam jednou běhala na holka po parkovišti kolem nějakého německého auta. To byla ta z Varu. A něco křičela od Salen Salen. Ale nerad bych teď, aby to vypadalo, že Železná Ruda je jako furt je stejná, nekrásná, ne, to už je vím, historie. Že není, no. Myslím, že tam dokonce už není žádný bordel. No já myslím, že ne, a ona je taková turistická, už dneska horská, že jo. Ano, ano, ale jako bývala prdel, no. No, a ona je taková hogofogo, ale ne, ale tohle bordel období, to muselo mít vliv na ty obchody, ne? Třeba. No, jako v tomhle směru se tam dařilo hodně. Protože jak dařilo? Jako hodně Němců a tam byli Větnamci, furt to bylo plný. Teď už tam je Větnamců poskromnou, bordely žádný, a takže teď už tam se fakt jezdí jenom na ty jezera. A trpaslíci byli? Furt máme. To máte? Jo, najdem. Kdybyste chtěl, mohl jsem ho přivést, vidíte. No, ale tak oni vždycky říkali, no my to děláme, protože oni to kupujou. Už je to tak? Ale s tím bordelem já myslel, že tam byl jiný sortiment třeba v obchodě, ne? S potravinama nebo tak? Ne. Neprojevovalo se to? Ne, tam je to jenom všechno dražší. Vysokohorská přirážka. No tak to já vím teďko. No ale tenkrát, když tam 24 bordelů. A to bylo v jedné ulici jako? Ne, ne, po celé Železné Rudě. A měli červený okna nebo takový no, jasně, ty světla, že jo? To, svítilo to. A to se mohlo stát, že večer člověk si dal dvě piva a omylem vlez do toho, ne? Nechci, aby se mi to vrátilo jako bumerang, ale když jsem potom už jako dospíval,
tak se tam prostě chodilo normálně na drink. Do bordelu, no, jako do baru. Ale ne jako samozřejmě, no, jako do baru právě. Jako do baru, jako do takového příjemného baru. Nebylo moc kam jít, tak když, no, no. No nebylo kam, no nebylo kam jít vlastně, no. Můžete jít do lesa nebo do bordelu. Ne, k tomu, tenkrát byl i v lese bordel. No to je pravda. Jo. Ano, ten tam poctivě uklízíme. No to už je to všechno, že jo. Jako nevím, jak je to v Rudě, ale typuju, že podobně. Venkov se ohromně jaksi zlepšil. Ne, hrozně. A k té Šumavě celá republika má hrozně hezký vztah, jsem si všimnul. Dokonce děláme koncert jako za odměnu za úklid. Že když vyfotíte někde je bordel na Šumavě, pak ho uklidíte a druhou fotku pošlete, tak získáte lístek na ten koncert potom. Jo, vy jste až takhle svazácký. Jako jsme takový svazácký tam. Jako nejsme úplně ekoteroristi, ale furt tam kluci něco vymýšlej. Bíla Šumava se to jmenuje, tak tam jako v tom tak účinkuju a hrozně to baví. No a vy tam, když máte volno, tak si tam užíváte v přírodě? Jo, furt tam žijem, spokojený jsem tam, teď jsme tam postavili baráček vysněný, tak tam tak jako žijem. No ne, že si jako vyrazíte taky do lesa. To víte, že jo? Jo. Moc rád. Jo. Já jsem teda ještě vášnivý lyžař. Teď zrovna jsem přijel, už tam je sníh, tak už tam voskuju lyže, ale jsem natěšený. Já myslím, že to mám dělat výbornou psychickou kondici. Ne, tak to 100%. Jo. Tam se žije trošku pomalejš. Pomalejš a je tam ještě taková tradiční sociální vazba. Jako... To je pravda. Ale i když tím, jak ta Ruda zkvétá, tak samozřejmě, jak je tam hromada těch horských bytů, tak no. Se to trošku mění s takovou Prahu na horách, ale furt je tam ještě pár domorodců, kde přesně, jak říkáte, fungují ty vazby. No ty vazby a ono to vytváří úplně jiný pocit, nebo má to svůj význam. Tak i na výchovu třeba jako dětí a tak, tak ten malý tam pobíhá, nebojíme se ho nechat, no. Že jo, a tak. To tady v Praze je to, se člověk bojí trochu. No bojí trošku to, že ho necháte, jak už se nevrátí, musíte hlídat. A druhá věc je, tak tady ten nápor je jiný, tady se zařadíte do kolony a začnete pracovat psychoterapeuticky sám se sebou, abyste to vydržel, že jo? Protože když je to denně, tak to už jako... To my tam kolony nemáme. To tam nemáte? Ne, my furt jenom házíme sníh, to je zase jako druhá... Všechno má svoje plusy a mínusy. No ale to máte frézu, ne? No právě, že já jsem ještě stará škola, já mám furt jenom lopatu. Ale teď teda jsem slyšel něco, že Ježíšek mi chce přinést. Jo. No ne, některý to má jako požitek, to jsou takový ty staropožitkáři. Můj táta. Jako, že můj táta, domů dělá dobře. A ono, mimochodem, to je jako otázka prostě hrdosti Šumováka. Nevím, jestli nejsem teda jako jedinej, ale jako mít uklizený barák od sněhu a mít tam zapíchlo lopatu, to je prostě, že jste jako chlap. No, já to udělám frézu a pak tam zapíchnu tu lopatu. Jo. Taky moderní Šumovák. No, tak to přejedu a boh to tam dělám jako, že s tím živlem zápasy. A já vždycky tam jsem spocený, že teď vypadám, mám tu čepici a tak, a do toho chodí lidi se mnou fotit. Si mi tam jako vždycky vyjdou. No. Můžete? A já, jo, jo, vydržte, teď on všude teče, každý vlasy jinam. No, ale tak a lidi to... mě znají z té televize nějak upravenýho a tam vypadám, že se mě spíš bojí, no, je to vtipný. A vy máte nějaký barák jako venkovský, nebo? Stylovej. Já jsem ho postavil, aby zapadl do těch ostatních, do těch krajiny, tak no. Nic jako... Je teda o 30 metrů vyšší, ale jinak je to... Ne, ne, právě že ne, že to je tak jako hezký, skromný, že jsme nechtěli vyčnívat. Jste taky skromný, pokorný. No tak, proto jsme se sešli. Tak, proto si tak rozumíme. Dva skromný baráčníci pokorní. A já mám úplně takovou chaloupku. Já někdy až mám slzy ve očích, jak jsem skromný. Opravdu. Já přijde, řeknu, to je taková chůděrka, no, ale vlezu dovnitř. No. A pak tam tak, pak si dám jenom chleba, abych byl dál pokorný. Suchej, suchej. Abych se úplně upokořil. No to tady furt píšou. No a Marku, jak to máte s vaší paní? Oni někdy ženy jsou takový trošku do města. No, moje paní je tak podle mě spokojená. Jo, takhle, podle mě taky je moje paní spokojená. Ano. Čili v tom jsme na tom taky stejně. Ano, no tak ona už říká, že už je taky Šumavanka. Já se jí snažím jako vysvětlit, že je Šumavačka, ale ona je z Chomutova, takže já si myslím, že ona bude spokojená vlastně všude. Ne to. A za tohle mě zabije. Pak se můžeme dohodnout, jestli to tam necháme.
Já bych to tam dal. Jo? Jasně. To mě těší. Ale ještě jednou gratuluju a Marek Ztracený nám na konci ještě zaspívá. Marek Ztracený!